Krásný den, drazí přátelé. Vítám vás ze studia Vzájemná úcta. Dneska bych tu ráda přivítala Mirku Urbanovou, která přijala mé pozvání, respektive domluvili jsme se na tom, že si tu dnes přátelsky pohovoříme o našich společných zkušenostech. A já tě moc vítám, Miruško, ahoj. Ahoj, Miško, zdravím tě moc a zdravím všechny, kteří nás poslouchají. A jsem ráda, že tu můžu být dneska. Tak to jsme rádi spolu. Já jsem taky moc ráda, že jsi přistoupila nebo že jsi souhlasila s naším rozhovorem, protože se posluchačům přiznám, že jsme si v podstatě blízké, já jsem tomu velmi ráda. Je mi velkým potěšením být tvým přítelem, tvojí přítelkyní, protože nalézám ve své blízkosti spoustu krásných přátel, kteří jsou třeba i ve svých projevech odlišní než já, a velmi mě těší, že se můžeme vzájemně doplňovat. Takže chtěla by si něco na úvod říct, nebo se rovnou vrhneme na téma, které jsme předběžně prodiskutovali, ale vlastně jsme si řekli, že z toho necháme vyplynout přirozeně cokoliv. No, já bych na úvod bych ráda ještě zareagovala na to, co jsi říkala. Já jsem vždycky, když se setkáme osobně, tak nebo když si telefonujeme, tak je to pro mě vždycky velmi obohacující, protože získám třeba jiný pohled na věc a nebo ty mi vlastně nabídneš určité uklidnění, když já třeba když jako zrovna jsem nějaká jako v nějakým emočním kolotoči. Takže taky jsem za to moc vděčná, že můžeme toto spolu sdílet. No, tak je to vzájemné. Já jsem taky velmi vděčná, Miruško. My máme vlastně kromě toho, že jsme společné přítelkyně, tak máme společné také to, že jsme matky, jsme ve společenství Sanghy srdce dharmy a náš společný učitel je Lumír Láska. Takže toho máme vlastně velmi společného. A to je možná jeden z důvodů, proč si takto rozumíme. A já bych určitě zmínila v průběhu rozhovoru všechny naše společné aspekty, které nás vlastně spojují, ale chtěla bych začít mateřstvím. Mohla by si prosím, Miruško, všem posluchačům sdílet své mateřství nebo cokoliv, co tě k tomuto tématu napadá, ať už je to v rámci poznání, svoji vlastní zkušenost, jak ti vlastně mateřství, co se týče tvého růstu, kam tě posunulo, kam až jsi dospěla. Děkuju. Kde začít, no? Tak já bych asi začala tím, že bych sdílela, co to pro mě znamenalo vlastně, když jsem se stala tou mámou.
Bylo to těžké. Já jsem vlastně takhle ještě mám dcerku Aničku, která v listopadu jí budou 3 roky. A když se narodila, tak já jsem vlastně vůbec nevěděla, jako co se sebou a co s ní. Co teda tady teď jako... Byla jsem ještě jak prostě ty hormony, jak to bylo prostě všechno zblázněný. A do toho jsem zažívala velké pocity méněcenosti a teď prostě tady je ta nová bytost, ten nový človíček a já jsem jako věděla, že jsem jako musím o něj postarat nějakým způsobem. A vlastně to musení, to moje musení mi vytvářelo velký odpor k tomu, že jsem ta máma. A já jsem cítila, že bych jí měla mít ráda, tu Aničku. Jakože takhle, vnímala jsem to jako povinnost, jako milovat svoje dítě, ale já jsem vlastně nevěděla, vlastně pořádně jsem nevěděla, jak si k ní najít tu cestu a protože jsem nevěděla vůbec, jak si najít cestu k sobě, no a spíš jsem zažívala velký pocity odporu vlastně k tomu, jak to teď je, jakože i když jsem si to přála, to miminko, ale když tady teď bylo, tak jsem cítila, jak kdyby mi jako kradla svobodu, nebo jakože už si nemůžu dělat, co chci, že už vlastně, já jsem teď za ní zodpovědná, že ona v podstatě jako je závislá na té mojí péči a na tom, že se o ní postarám. A takže jsem to vnímala tak, že mi vzala moji svobodu a přitom ale pak přicházelo i to uvědomění, že jsem si to tak přála. Ano. A že právě prostě přesně tuhle zkušenost potřebuju na té mojí cestě. Že to jako přehouplo do vděčnosti, že... Takže vnímám, že tam je velký jako velký zvrat v tom, že vlastně ty jsi nejprve z toho byla frustrovaná, vlastně si vnímala odpor a odmítala si v podstatě být máma nebo změnu celé té situace, prostě se ti změní celý život. No. A teď mluvíš o tom, že jsi už vděčná a jaký vztah máš s Aničkou teď, nebo jak se vnímáš dnes jako máma? No, já to pozoruju zrovna nedávno, nějak jsem si to uvědomila, že se vlastně
Do ní zamilovávám čím dál víc, ale vím, že je to tím, jak se zamilovávám do sebe. Bez toho by to nebylo možné. A kolikrát se na ní dívám, víš, to baví jen tak jako si sednout a teď se na ní dívat, třeba jak si hraje. A já teď úplně... Já ti naprosto rozumím. nemůže být přece nic krásnějšího, než se dívat s láskou na své dítě a mít zatajený dech a v podstatě nepřemýšlet nad ničím okolo tebe a být tam jenom s tím dítětem, mlčky se na ní dívat. Je to stejně nádherné, jako pozorovat život, pozorovat přírodu, pozorovat stromy, pozorovat květiny. Je to něco úžasného, protože vnímám, že ty děti jsou mnohdy ještě tolik plné života, že nás vlastně baví se na ně dívat. Je to takový... Já nevím, já vždycky cítím takovou, až skoro jako nějakou posvátnou, jakože opravdu ten okamžik je jako skutečně posvátný, že... Ale takhle vlastně je každý okamžik, když ho prožíváme s tou bdělostí a... Ano. Já s tebou naprosto souhlasím a řekla bych, že vlastně ten rozdíl mezi tím začátkem, když jsi stala mámou a tím, kdo jsi teď, že vlastně jediný rozdíl je ten, že jsi právě tom okamžiku, v tom jediném okamžiku nezaměstnáváš právě už tím odporem nebo nějakou představou nebo touhou, že bys to chtěla jinak, nebo třeba přáním nebo očekáváním právě na tu Aničku, že by teda jako by ti něco měla plnit a že vlastně jediný rozdíl tam vnímám, že pokud jsi vděčná a pokud tam, jak říkáš krásně, je ta posvátná chvíle, posvátný okamžik, posvátný prostor, tak tam v podstatě ani nemůže být zapojená nějakým způsobem, jako ta mysl, která to nějakým způsobem pořád narušuje a něco si chce prosadit a rozděluje a může být i agresivní a věčně nespokojená. Takže to je ten úžasný rozdíl, který vlastně dokáže změnit kohokoliv v jakékoliv situaci. A já jsem moc ráda, že to tak vnímáš, že jsi k tomu dozrála, že to tady dnes sdílíš s námi všemi. A kromě toho teda, že jestli by si k tomu chtěla něco dodat, tak ti zároveň položím i další otázku, ale určitě k tomu ještě něco připoj, pokud ti něco napadlo. Jak jsi teda dospěla k tomu posvátnému prožívání, k té vděčnosti, k té radosti, jestli bys mohla třeba posluchačům více přiblížit vlastně tu tvoji cestu, ty jsi zmínila sice bdělost a zkušenost být matkou je určitě náročná. A každý máme ty zkušenosti jiné, ty příběhy jsou prostě, se mění ty formy, ale jestli bys mohla teda přímo svoji vlastní zkušenost sdílet s námi všemi. Ano, určitě ráda. No... Být máma je fakt náročné někdy.
No, já se tomu směju, protože to moc dobře znám. A i když ono to někdy není k smíchu, ale teď se tomu můžu smát. To jsi láska. A teď si představte, milí posluchači, že my se takhle voláme s Miruškou. A do toho se třeba 2 minuty jenom takhle sněm. A vůbec není potřeba nic říkat, protože vlastně takhle si rozumíme nejvíc. No. A nebo pláčem. A nebo pláčem, tak, tak. No a mě teď teda ještě asi trošku odpočím od té tvojí otázky a jak jsme se tu chichotali, tak se mi vybavila jedna příhoda. To musím říct, Míšo. Dobře. Tak. Vážení posluchači, my jsme byli s Míšou u nás na chalupě a Míša tam měla holčičky svoje, já jsem tam měla Aničku a bylo zrovna krásný den, sluníčko svítilo a holky byly takový, jak to říct, takový jako, že nás nechtěli nechat v klidu a takový prostě neklidný. No a my jsme pomalu jako ani nevěděli, co teda jako s nima, nebo a byli jsme obě takové unavené. No a já jsem nějak šla nahoru do kuchyně po schodech pro nůž. A když jsem běžela zpátky na zahradu, tak tak jsem šla po těch schodech docela rychle, energicky a v hlavě mi běželo, v hlavě mi prolítla myšlenka. Ale holky, my s váma nechceme bojovat. A v tu chvíli jsem prostě zakopla na těch schodech. Ten nůž, co jsem vzala v ruce, tak jsem si málem prostě píchla do oka. Trošku pohmoždila palec, který už teda předtím pohmožděný byl. Takže dostala jsem okamžitou odpověď. Co teda vlastně je s tím bojem. Já musím říct, že někdy je to fakt sranda. Akor s těma dětma a já teda se musím přiznat, v tu chvíli, kdy byly děti neklidné, tak já jsem byla neklidná taky a naopak jsem měla vlastně problém s tím, že děti jsou neklidné, ale zároveň mý mysli jsem se vytvářela vlastně problém, že jsou neklidné a tím pádem jsem byla sama neklidná. To je takový paradox, že automaticky, když máš s něčím problém, tak prostě už se s tím v podstatě vezeš, protože už je tam v podstatě zakládáš na příčinu a následek se dostaví dříve či později. To je zákon akce a reakce, neboli zákon karmy. Ale na druhou stranu vnímám, že přítomnost dětí je velmi, ale velmi konfrontační v tom smyslu, že obohacuje a okamžitě ti v podstatě reflektuje svoji vlastní, nebo tvoji vlastní mysl, tvoji vlastní nespokojenost, že ty děti to okamžitě poznají a někdy mám takové podezření, že toho vlastně i zneužívají. Že pokud ty jim dáš prostor pro to,
aby si dělali, co chtěli, když ty sama nemáš jasno, nemáš třeba tu odpovědnost v té situaci, neurčuješ tam ty hranice ty, nejsi tam opravdu dospěla, tak ty děti v podstatě využijí každý prostor, aby si to mohli uspůsobit podle sebe a svého přání. Přesně tak, přesně tak. To jsi řekla moc hezky. No, takže pojďme se vrátit zpátky oklikou k té otázce. Já jsem se tě ptala, Miruško. No. Co se týče toho poznání, jak se to vlastně celé změnilo, že jsi teď schopná ocenit okamžiky s Aničkou, okamžiky být mámou, vidět v tom i právě tu posvátnost. Mm-hmm. No, vlastně, ono, bez jednoho by nebylo druhé. A ono vlastně, jako když bych se nestala tou mámou, tak bych asi nikdy nerozvázala karmické svazky s rodiči. Protože no vlastně, když Anička se narodila, tak já jsem cítila takovou naléhavou potřebu to udělat. Protože jsem jí chtěla jsem jí vychovávat v té rovnosti a v té pravdě. Takže tam u toho přišel ten zlom, kdy vlastně jsem ty vazby s maminkou a s tatínkem rozvázala a vzniknul tam prostor právě proto, aby se mohl naplno projevit ten můj, ta moje pravá podstata. Mm-hmm. A aby už to kolo karmy se tam dál neroztáčelo. Mm-hmm. Rozumím. Takže ty mluvíš o prostoru a ten prostor byl zanešený právě těmi představami o tobě samé, o své rodině, o tom, jak by měla fungovat matka, o tom, jak by měl fungovat otec. To jsou v podstatě karmické svazky. A ten prostor byl plný těchto představ, těchto programů a zároveň myšlenek. A ty jsi se prostě jednoho dne rozhodla, že je třeba s tímto konkrétně něco dělat, protože jak jsi mluvila už o tom odporu a jestli si to dobře spojuju, tak si nechtěla cítit odpor k vlastní dceři, což je pochopitelný a což je přirozený, takže tě to také přirozeně tahlo i k tomu se změnit. A můžeš teda povědět, jaké to potom bylo v tom prostoru, v tom novém prostoru, nebo jestli by si mohla popsat nějaký bližší průběh třeba toho, jakým způsobem si se začala uvolňovat z těchto představ. Mm-hmm. Děkuju. No, po tolika letech žití v neprostoru, no, jak to říct? Žití bez prostoru. A to zní blbě, ale takhle asi. Po tolika letech žití, jako když to přirovnám k
třeba ke smetišti, tak... Promiň, já se omlouvám. Pokračuj, prosím. No, ono, jako chvilku to trvá, než se to uklidí všechno, no a je to jako to uklízení je někdy je to dřina, někdy je to lehčí a člověk se přitom i ušpiní, ale stojí to za to. Jako pro mě samotnou je je největší jak to říct? Největší odměnou je pro mě to, že konečně zase v sobě cítím prostě mě hřeje ta, že je mě to u srdce, ta vřelost a když se podívám na sebe do zrcadla, tak se usměju. A je právě hezký, když tu vřelost, kterou cítím, že ji můžu rozdávat do okolí, že já jsem to nikdy, předtím jsem to necítila. Vlastně jsem nevěděla donedávna, co to je milovat, no, jako doopravdy, protože nějaké vztahy jsem prožila, ale právě ty vztahy byly, jako myslím, vztahy s muži, a ty vztahy byly plné očekávání a představ plné odporu a dalších takových záživných pocitů. Naprosto ti rozumím. Ono je totiž úžasný a proto tě tak miluju, protože ve spoustě věcech vlastně máme podobné zkušenosti, nebo řekla bych vlastně stejné. A když o tom spolu hovoříme, tak vlastně velmi dobře ti rozumím a moc dobře vím, že stejně tak i ty rozumíš mě, i když jsme každá jiná. A proto taky děláme tento rozhovor, protože jsem přesvědčena o tom, že existuje spoustu maminek, které můžou například vnímat určitou nespokojenost s tím, kdo jsou jako mámy, s tím, že mají děti, že jakého mají partnera. A myslím si, že je důležité o tom nemlčet, mluvit o tom, aby na to nikdo nebyl sám, aby jsme tu byli
všichni pro sebe i v tomhle ohledu. A aby to člověk mohl sdílet, protože ty jsi mluvila o uklízení toho smetiště. A já tam vnímám, že ten úklid je synonymum pro to být vlastně k sobě pravdivý. Je to vlastně upřímnost k sobě samé. To znamená, řeknu příklad, pokud tě nějakým způsobem vnímáš odpor ke svému dítěti, tak nebudeš si lhát, že to tak není, anebo ze strachu nebo ze studu, že se to právě jako nedělá, nebo že v dnešní společnosti je to nepřijatelné a nenormální, ale že si to zkrátka přiznáš. A jsem moc ráda, že to i dnes sdílíš, že naprosto otevřeně si řekla, že jsi sice věděla, že bys měla své dítě milovat, ale že to tak vlastně nebylo. Zpočátku teda. A to je vlastně ten point, ta upřímnost. Protože pokud jsi člověče upřímný, tak už je to jenom krok k tomu. To douklidit. A s tím se samozřejmě pojí i to, že se zašpíníš, jak jsi zmínila. Ale to je součást. To je určitě součást. Určitě se to pojí s nějakou bolestí, kterou před sebou vlastně ukrýváme. Proto si lžeme. To je opak té pravdy. Tak jo. Ještě by si ráda chtěla k tomuto tématu něco říct, Meruško, nebo já teď úplně si nejsem vědoma toho, jestli si to řekla celé, nebo jsem ti do toho zase skočila. Já myslím, že jsem to asi dořekla, no, a mohla bych se Míše zeptat na něco já tebe? No, jasně, to víš, jo. Povídej. No, mě by zajímalo, jak ty jsi vnímala, nebo co jsi prožívala, když jsi se stala maminkou. Já se stala maminkou v podstatě mi bylo 19. A byla jsem ještě dítě sama. A byla jsem plná hněvu, plná obviňování, plná odporu, stejně tak, jako jsi zmínila ty. Ale já jsem, i když jsem to dítě chtěla s partnerem a velmi jsem si přála naši dceru první, tak když se narodila, tak já jsem byla skutečně odhodlaná být dobrá máma a milovat jí. Ale nešlo mi to. Protože jsem to prostě neuměla. A nalhávala jsem si, že ano, ale Aneška, moje prvorozená dcera, mi ukázala, kdo skutečně jsem. Takže možná bych to nikdy nevěřila nikomu jinému, pokud by mi řekl pravdu do očí o tom, kdo jsem, protože jsem to velmi dlouho odmítala, nechtěla jsem se na sebe podívat.
Ale to dítě prostě, ty prostě víš, že nelže. V těch jeho projevech. A taky se v tobě probudí něco velmi starého, něco velmi bolestivého. A je to v podstatě tvůj vztah s matkou, který se ti přesně projevuje na tom tvém vztahu s tvým vlastním dítětem. No a to bylo pro mě hodně, hodně bolestivý si vlastně přiznat, že jsem se sebe jako matku nenáviděla. Protože jsem vlastně nenáviděla a vždycky jsem vyčítala mé mámě, že byla taková, jaká byla. Čili nesla jsem si křivdu a té jsem věřila. Takže na základě nějakých vzpomínek jsem si udržovala představu o tom, kdo jsem já, o tom, kdo je moje máma, a tomuto konceptu jsem věřila. A stejně tak jako ty, jsem si uvědomila, že ale to takhle dál nechci, protože ono je to obrovské utrpení, když chceš obejmout své dítě, ale něco v tobě se zatíná a nechce. A já jsem velmi plakala a velmi jako uvnitř v podstatě krvácela tou bolestí, že to neumím, že nevím, jak to mám udělat, že neznám ten pocit, že fyzicky jsem toho schopná jí obejmout, ale nic necítím. A to bylo wow, jakože najednou jsem to viděla takový, jaký to bylo. No a bylo mi řečeno teda, že bych mohla, nebo že je tam možnost rozvázat karmické svazky. Na základě toho jsem teda prohlédla ty vzorce, kterým jsem věřila. A jak říkáš ty, vnímám, že jsem uklízela dlouho, ale čas je relativní. Ale vím, že jsem ten krok, ta moje odvaha dělat ty kroky blíž těm dětem, k lidem, ke mně samotné, byla větší. Byla větší, než si lhát a trápit se. A jsem za tu odvahu velmi ráda, protože mi pomohla k tomu cítit lásku, stejně tak, jako jsi zmínila dnes ty. Že můžeš říct, že už víš, co to je láska. Já už to můžu říct taky. A není nic krásnějšího. Přece není nic krásnějšího. Takže jestli jsem ti odpověděla. Jo, děkuju. To bylo krásné. No. Tak, Miruško. Já bych teďkom dala písničku a po písničce se vrátíme zpátky. Jo, souhlasíš? Dobře, bez vás. Tak jo. Tak, jsme tady zpátky po písničce. Zdraví vás znovu Mirka a povídáme si s Míšou. Zatím jsme se dotkli na téma mateřství, jaké je to být máma. A mě ještě napadla
Míšo, otázka na tebe. Jestli by si mohla povědět něco o tom, jak vlastně nastavit dítěti ty správné hranice, protože já se setkávám se spoustou maminek, nebo to vidím i třeba, když jenom procházím kolem nějakého dětského hřiště, tak tam vidím velkou nerovnost v těch vztazích máma dítě. A také vzájemné nějaké zneužívání, že takže jak jako důstojně být v tom a určovat jim ty hranice. Protože podle mě je to důležité, že vlastně ty děti potom vlastně absolutně neví, jako neví, co se sebou a ze zkušenosti vidím, jak prostě zlobějí ty mámy úplně šíleným způsobem a tím vlastně prostě dávají najevo to, že mami, hele, jako tady jsem, ale potřebuju nějak usměrnit, nějak jako usebrat se nějaký hranicemi. Tak jestli by si mohla k tomuhle něco. No, moc ráda. Ještě jednou teda zdravím všechny posluchače a moc ráda odpovím na tvoji otázku. A já tam vnímám vlastně obrovský rozdíl mezi tím, když jsi zaujata nějakou představou o tom být máma a o tom dítěti. A s tou představou se tam můžou pojit právě různé překážky, různé odpory a různé emoce. Ty hranice se pak můžou posunovat a může ten vztah být nerovný proto třeba, že ta máma má pocity viny, že třeba není dost dobrá máma. A tím pádem se ty hranice uměle jakoby posunují, protože to dítě v podstatě to vnímá z té mámy a vnímá taky, že tam má prostor pro to zneužít tu situaci, aby například mohlo si vykompenzovat nějakým způsobem svoji vlastní nespokojenost toho, že ta máma třeba se obviňuje, není v pořádku, je většinu času jako nepřítomná, je stále v nějaké své představě a to dítě je s tím nespokojené, takže vlastně si to kompenzuje tím, že tam bude jakoby násilím se dobývat do toho prostoru a narušovat ten prostor té mámy, která ale sama neví, kde jsou ty hranice toho jejího prostoru, protože už jenom to, že si způsobuje bolest tím, že sama sebe obviňuje, tím pádem pozve každého, každou bytost a nejenom dítě, ale jakoukoliv jinou bytost, ať svého partnera nebo kohokoliv v podstatě do toho jejího prostoru, aby jí vlastně potvrdil to její přání být hodná toho obviňování. Takže podle mě
Ty hranice, tohle je jeden extrém a pak tam může být samozřejmě i jiný extrém, kdy ta máma je naopak jako třeba velmi, velmi v odporu, může být většinu času nahněvaná, protože má touhu, aby ta situace byla jiná, než vlastně je, čili nepřijímá to, jak to je teď, nepřijímá, že je jí to například nepříjemné, bojuje s tím, je stále v tom, v té tenzi, nebo naopak může trpět nějakým strachem. A to všechno se odráží v tom prostoru s těmi ostatními bytostmi, takže i zákonitě s těmi dětmi. A ty děti, ta jejich přirozenost prostě je, jsou jako velká voda. Prostě tam, kde je skulinka, tak oni přesně ti reflektují to, kde ty nejsi schopná, nebo kde ty máš přesně nějaké své omezení, kterým ty sama se omezuješ. Je to určité jako vězení a ty děti toho zneužívají. A nemyslím tím to, že všechny děti jsou už od přírody prostě takhle zlé nebo takhle vypočítavé, ale je to jejich prostě přirozenost. Tam, kde vnímají, že by z toho mohli mít něco víc, nějakou výhodu, tak tam tím směrem se prostě vydávají, protože po vzoru taky třeba svých rodičů, po vzoru svého okolí, po vzoru vlastně nás, všech bytostí, my tady žijeme v podstatě v naprosté schizofrenii, v naprostém šílenství. Každý člověk v podstatě trpí strachem, trpí hněvem, trpí svými emocemi vlastními, trpí svými představami o svém životě, o své minulosti, o své budoucnosti. Takže ty děti jsou vlastně odrazem nás samých a i toho kolektivního žití tady na té zemi. A abych ti teda odpověděla na celou tvoji otázku, tohle je, takhle jsem popsala vlastně stav, kdy to nefunguje a kdy ty hranice nejsou nastavené, kdy ten vztah je nerovný, vzájemně se ty dvě bytosti zneužívají, je to pro ně nekomfortní, zároveň je ten vztah i kompenzační, kdy vlastně je tam form jako obchodní vztah ve formě má dáti dál, když budeš dobrá máma, budu, nebo když budeš máma podle mých představ, já ti budu zase plnit tvoje představy a tak podobně. Je to nepříjemná pravda, ale takhle tady funguje prostě a teď si to vymyslím, ale prostě 90% lidský populace a možná je to 95%, jo, ale takhle tady skutečně, a to nemluvím jako jenom o České republice, to je skutečně celosvětově, že to je velký problém nejenom maminek, ale i celkově všech lidí na téhle planetě, že nevědí, kdo jsou doopravdy a mají jenom pouze nějakou představu o tom, kdo jsou a na základě této představy vlastně oni ubírají ten směr toho svého života. A jak teda ty hranice nastavit? Jde o to být skutečně v tu chvíli, kdy to dítě nějakým způsobem k tobě má neúctu, k tobě chová neúctu, nebo je vůči tobě nějakým způsobem agresivní, nebo jakýkoliv jiný projev, který v podstatě víš, že není v pořádku, je ti nepříjemný a není to vztah, ve kterém je láska. A pokud to spozoruješ a začneš vlastně vnímat ty tendence, jak tvoje, tak toho dítěte,
tak tam nastává právě okamžik rozhodnutí, kdy ty se rozhoduješ pro to, aby si teda podstoupila na tu jeho hru, čili pokud je dítě agresivní, tak tvoje reakce na to bude, že budeš rozčileně prostě bouchat do stolu s tím, aby přestal, nebo že se něco stane, že mu začneš vyhrožovat a snažíš se ho prostě s starými výchovnými způsoby prostě dotlačit do toho, aby teda už byl klid, aby zase splnil nějakou tvoji představu hodného dítěte, které se takhle přece nechová. A pokud se rozhodneš proto být teda v tomto odporu, být třeba agresivní, tak z toho zákonitě vzniká prostě utrpení, protože vyvstává tam v podstatě příčina a z té příčiny automaticky vzniká i následek, což je v podstatě karma. Takže pokud se necháš unést jakoukoliv emocí, pokud se necháš unést jakoukoliv myšlenkou, která ti prostě říká, třeba to dítě teďkonc se chová jako blbec a chová se takhle na veřejnosti, co si o tom třeba budou myslet ostatní, a teď ti cítíš stud, ale zároveň vlastně ti to je nepříjemný, takže tvoje jediná vlastně obrana třeba je začít si teda jako začít dominovat tomu dítěti a ukazovat teda jak tomu dítěti, tak i lidem kolem tebe, že takhle to teda bude, takhle to bude podle mě, protože jestli to tak nebude, tak nedostaneš třeba, nevím, lízátko, nebo to byl teď příklad. Ale vlastně ten, on, jenom proto, aby třeba necítil ten stud, ještě když je to umocněno právě tím okolím, tak se takhle začne v podstatě projevovat vůči tomu dítěti. A druhá věc, to je vlastně jiný rozměr toho, když se rozhodneš, že v tu chvíli nemusíš vůbec reagovat. To znamená, že naopak vnímáš to, co dělá tvé dítě, vnímáš, jakou hru teď třeba zkouší, že je neúctivé, ale zároveň se na něj díváš s porozuměním a s pochopením. Nedáváš v šanc žádné myšlence, která by omezovala tvůj pohled na dítě, nebo žádné emoci, která by vyprovokovala nějakou reakci, ale dáváš prostor tomu, aby se to dítě projevilo, pokud je to samozřejmě, pokud to dítě nějakým způsobem je to nebezpečný třeba životu, nebo tak samozřejmě zasáhneš. Ale tam totiž je podstatné to, že ty jsi v přítomnosti toho dítěte stabilní, jsi dospělý, jsi ten, u kterého se to dítě, pokud mu není dobře, může schovat, cítí se tedy v bezpečí, cítí tam důvěru, je tam blízkost. A pokud ty začneš takto se rozhodovat, protože jsi teda nebudeš reagovat, že tam pro to dítě budeš a nebudeš ho nějakým způsobem poučovat nebo mu vysvětlovat, jak zase selhal a že se něco stalo špatně. Pokud dovolíš tomu dítěti se projevit, tak se vlastně i ty jeho projevy, protože on to automaticky zaregistruje. On zaregistruje tu tvoji změnu. Aha, tady se něco stalo jiného, máma už jako neřve, co se tu děje. Máma sedí a kouká na mě a vypadá jako, že jí to vůbec nevadí, tak co teď mám jako dělat. A najednou to ještě jako chvilku, třeba pár minut jako zkouší a pak si řekne, no, tak to zkusím zítra, uvidíme. A zkusí to zítra a máma v tom stále jako vytrvává, v tom jako, že na to nereaguje, tak si říkám, no tak teď už to teda jako neplatí nebo co, tak už si hrát jako nebudem. A mama ti dá najevo, nebo táta, to je jedno, že teda už takhle to nefunguje, no tak v podstatě je mu stejně tomu dítěti pouze o tu pozornost. A najednou jí dostává plnými doušky, bez tak tady jenom si vynucuje pozornost, protože sám se cítí nespokojený, to dítě. A teď jí dostává plnými doušky, protože ta máma tady skutečně je s ním,
A najednou si říká, OK, takhle je to pro mě ale mnohem příjemnější, protože vlastně máma tady je, má o mě zájem, rozumí tomu, jak se cítím, když mi není dobře, můžu za ní přijít. A najednou je tam úplně jako jiný rozměr. Vnímám, že ty hranice nemůžu říct, že se nastavují sami, to úplně ne, protože bez tebe, bez tvý odpovědnosti a bez toho rozhodnutí převzít v podstatě tu situaci, nebo převzít, to je takové slovo zvláštní, ale být v té situaci jako stabilní dospělá, tak bez toho by to nebylo možné. Takže vlastně ty hranice se sice tvoří přirozeně, ale bez tebe vlastně by se přirozeně netvořily, takže to je takový paradox. Takže to mě jako k tomu tak napadá, jestli jsem ti odpověděla na tvoji otázku. No, to bylo úplně vyčerpávající. No. No, to je krásně si to popsala a mě k tomu napadlo, jak jsi mluvila, tak se mi vybavovaly různé věci s dcerkou. Já úplně vlastně teď si to uvědomuji, jak je to jako wow, že když ona třeba reaguje nějak jako podrážděně na něco, většinou to bývá to, že řeknu, že se jdeme teda umýt nebo že se jdeme oblíkat a ona jako nějak protestuje. Třeba začne jako se vztekat nebo když už je to jako večer a už je jako unavená, tak to úplně na ní vidím. A takže v ní vidím ten obrovský rozdíl v té reakci té mámy, že já můžu mě to nastartovat a můžu mě to naštvat a pak vlastně si takhle jako pinkáme, jak kdyby jsme hráli ping-pong, jako ona taky jako jak se začíná čím dál víc jako projevovat a jak opravdu má jako i ty gesta a ty jako já, jo, to kolikrát si říkám, jako tohle fakt dělám, takhle to že třeba jako je nějak vsteklá nebo naštvaná a teď mi taky jako řekne a přestaň a já si uvědomím, no to jí vlastně říkám někdy takhle a takže si tam takhle pinkáme spolu ten tu nespokojenost vlastně nebo nějaký to naštvání a když zase na druhou stranu, když k ní jenom přijdu a řeknu jenom se na ní podívám vlastně, jak si mluvila o tom, že se můžeme na ně podívat, na ty děti, jako s porozuměním a vlastně tím soucitným pohledem. Mm-hmm. A tím vlastně jim říkáme, jako já ti rozumím, je to v pořádku takhle, že můžeš si to plně prožít, protože my jsme byli vychovávaní v podstatě jako se nějak jako emočně neprojevovat, nebo jako že některé emoce byly zakázané, jo, že
mamka kolikrát jako hlavně už jako neplakej a jo, jak kdyby mi tím jako říkala, hlavně to neprožívej, to si prostě nějak spolkni to někam jako a tím jsem se naučila v sobě to dusit a nechávat si to tam někde schovaný a neprojevený, no a takže když tu Aničku jenom jí prostě obejmu a řeknu pojď sem a ona prostě to ví, jak to jako ví, co jí tím říkám a to jsou právě ty chvíle jako wow, jak to je okamžitá proměna. Ano. Je to až zázrak, bych řekla. Je to až zázrak, jak se změní okamžitě ta realita. A já jsem k tomu chtěla ještě dodat jednu věc, že pokud to víme, to je jedna věc. Druhá věc je, pokud v té praxi, pokud v té praxi se skutečně rozhodujeme pro to tady být pro toho druhého, mít to porozumění a ten soucit, a nebo ne. A i mně, tak jak je to prostě přirozené s tím, jak nabývám zkušenosti, tak i mně se stává, když jsem unavená, když nejsem ve své kůži a nebo naopak jsem zaujatá nějakou svojí myšlenkou a nějakou svojí představou, že uklouznu do reakce, která potom třeba si říkám, tak takhle jsem reagovat vůbec nemusela. Vlastně mi v tu chvíli třeba ani nešlo o to vyslechnout toho druhého, ale je v pořádku, že to registrujeme. Je v pořádku, že víme, že příště, nebo ne příště, ale že to takto nechceme dál. A myslím si, že to je přirozený pro každého se vždycky vrátit zpátky domů, právě do toho zázraku, do té vděčnosti a to je skutečná odvaha. Jako zapomenout se občas můžeme všichni. A myslím si, že to je pro člověka naprosto přirozené. Takže buďme k sobě shovívaví a milostiví a něžní. Ano, ano, je to tak, no, pořád máme to tělo, a který je někdy prostě unavený a ještě my ženy zažíváme takový měsíční cyklus, že Ano, jo. ty A tentonoc. A mně to přišlo, víš co, mně to přišlo tak jako vtipné, ty jsi vlastně začala s tím, pořád máme to tělo a já teď najednou jsem si jako uvědomila, že být v roli posluchače, tak tomu, tak si říkám, o čem to sakra mluví. Tak možná bychom mohli pro posluchače potom ještě více rozvést tuhle tvoji hlášku. No, Já jako tomu už. rozumím, jasně. To víš, že už jsi v tom moc dlouho prostě. Je to bláznovina, no, taková. Já si kolikrát jako říkám, že si lidi jako v mým okolí musí říkat jako Ježiši,
Maria, jako o čem to prostě zase blábolí. No, já myslím, že to je naprosto přirozený. Když se budeš ohlížet na to, co si o tobě myslí okolí, tak se budeš vždycky trápit tím, co si myslí okolí. Takže tudy cesta nejspíš nevede. Ano. Přesně tak. No, tak pojďme rozvést. Máme ještě to tělo, to znělo tak jako, je, to je otrava. Ale jestli bys teda k tomu mohla něco víc říct pro ty, kteří třeba za stolik nechápou nebo se v tom nepohybují, kdo vlastně jako jsme, když si naznačila, že máme to tělo a to jako znamená, že ho mít někdy nebudem, nebo co to znamená vlastně? No, já to vnímám tak, že my jsme bytosti, my jsme duchovní bytosti světla a ta naše pravá podstata je věčná. Vlastně někdo tomu říká duše nebo božství a má to i další, nebo vědomí. A my jsme to, co nepomíjí, to, co trvá věčně a vnímám to tak, že při každé té naší nové inkarnaci, jenom jako kdybychom jako svlíkli kabát a oblíkli si nový, teda jako, že zase máme jiné tělo, že to tělo vlastně nám nepatří, že my ho tady máme půjčené jenom od matky země. No to je krásný. Takže vyměňujeme ty kabáty, ale vlastně spousta lidí neví, že můžou přestat je vyměňovat. Už se prostě pak nemusí další kabát oblíknout. Můžou chodit bez něj. No to je výzva teda. Mě k tomu napadlo, jestli když bys tohle třeba sdělila mně jako úplnému naprosto nepolíbeného této myšlenkové vlastně formulaci, kterou si teď vyjádřila, tak pokud bys mi toto řekla, tak já bych se tě třeba jako mohla zeptat. A proč bych se nechtěla jako neměla chtít zrodit? Víš, že spousta lidí vlastně nevnímá ten důvod, proč. A teď jako proč bych se sem neměla chtít se jako zrodit, je to všechno, jako, když je to v pohodě, když je to jako, když si tady užívám třeba, nebo víš, že spousta lidí třeba je na tom vlastně tak, že si až tak tolik lže, že vlastně ani je tak necitlivý vůči určitý bolesti, že ani vlastně nevnímá, že to tady vlastně nějaká bolest je, tak jestli bys mohla takhle odpovědět tomuto člověku nebo i posluchačům, proč se vlastně nezrozovat, Miruško? No. Jak to říct jako slušně? No, mě k tomuhle napadlo, jakože
Když bych třeba měla teď za 5 minut jako umřít a věděla bych, že se prostě znova narodím tady a bude tady prostě jako ta tak jako to covidové šílenství a tyjo, tak to nevím, to bych si to šla radši rovnou hodit znova. Ne, to... Jasně, rozumím, rozumím. Zkrátka, není to tak růžové, jak to vlastně vypadá. Ano. A vlastně důkazem toho je jak dnešní stav celosvětově, tak dnešní vztahy, jak vlastně se k sobě chováme, co způsobujeme na planetě Zemi. Takže si myslím, že určitě život má svá v podstatě své vzácné okamžiky posvátné. Má také samozřejmě i svá úskalí, protože už jenom to, že se narodíme a onemocníme a pak prostě umřeme, odložíme tohle tělo, tak to už je vlastně důkazem toho, že vše kolem nás je jen dočasná forma, vše kolem nás pomíjí v určitém stádiu a čas je v tomhle ohledu relativní, takže a je vlastně, je to vlastně stejné, je jedno, jestli za rok nebo za 20 let, vnímám tam naprostou stejnost. A já tam ale vnímám takovou zásadní věc, že člověk, který vlastně se sem stále rodí, tak vlastně on ani neví, že nemá tu možnost. Protože je velmi právě zaujatý tím svým vlastním já, tím svým vlastním příběhem, svýma vlastníma vzpomínkama nebo naopak tužbama. Čili vnímám tam, že pokud se úzkostlivě držíš svého příběhu, čili nějaké myšlenkové formy, je úplně jedno, jestli se úzkostlivě držíš svého postavení, jak v práci, je úplně jedno, jestli se úzkostlivě držíš svých dětí, svého domu, svého auta. Takhle stejně se ti lidé úzkostlivě drží i toho svého života, jakožto své tělesné schránky. A pokud se tak úzkostlivě drží i svého života a své tělesné schránky, a pokud tato schránka pomine, anebo cokoliv z toho, co jsem uvedla, zákonitě tam vzniká vlastně touha potom to vytvořit znovu. Protože jsme se s tím prostě nedokázali smířit, že je to u konce. A vzniká tam určitý smutek, vzniká tam lítost a vzniká znovu touha po tom životě. A pokud vzniká touha po tom životě, tak vlastně tam ani ten člověk vlastně ani nemá možnost se rozhodnout, potom se znovu nezrodit, protože automaticky ta touha ho předurčuje k tomu se znovu inkarnovat. Takže lidé si mnohdy ani neuvědomují, že inkarnovat se sem na tuhle planetu může trvat několik stovek nebo tisíce let, pardon, inkarnací. A že vlastně, když se podívají na ten svůj život, tak si můžou uvědomit, že vlastně se trápí, že po většinu života přijdou okamžiky, kdy život je velké utrpení a musí vynaložit obrovské úsilí, aby to utrpení prostě neviděli, aby ho necítili. Může
může tam být kompenzovaný drogama, může to být kompenzovaný hmotou, majetkem, vztahy a penězi a vším možným, prostě ty formy jsou různé, ale že ta obrovská nespokojenost v podstatě nezakryje tu podstatu, která vlastně způsobuje to, že se sem ta bytost rodí znova a vlastně on nemá ani jinou možnost, není tam vůbec žádná svobodná vůle. Tak já jsem se zase teda rozpovídala, se to zase rozvětvila. Tak doufám, že jsem ti tam nechala nějaký prostor, aby se k tomu mohla vyjádřit i ty. To je krásné, když se rozpovídáš. No. Jako je to velká úleva, nebo vlastně je v tom velká svoboda, když vím, že už se sem narodit nemusím. Že protože vím, že budu všechno tohle jako zažívat zase od začátku. Vlastně už jenom jako jedna ze čtyř vznešených pravd, které vyhlásil Buddha Shakyamuni, je, že ten světský život, že to je utrpení a ono to vlastně začíná hned už tím jako tím porodem samotným, kdy vlastně to miminko, když vyjde z toho těla matčina, tak prostě je to pro něj jako takovej šok a jako přirozeně se mu to nelíbí tady, že jo. Bylo pěkně v teplíčku a ve tmě chráněný ze všech stran a se tam tak jako pohupovalo v té plodové vodě a teď je vrženo do té zimy a do toho světla ostrýho. Takže už tam to začíná jako to. To trápení, no, že to a takže my máme vlastně veliký štěstí, že jsme jako v té lidské podobě zrozený a že protože, no teď mě napadlo k tomu, že zase příhoda dnešní s molama, že já jak je tady jako mám prostě v bytě mi poletujou moly vždycky jednou za čas se nějaký vylíhne a někam si sedne na stěnu, tak já tady pořád chodím a zamačkávám je a Anička, jako už jsem jí to vysvětlovala, jak to tady je s nima a ona dneska křičela tady na chodbě mole, slyšíš mě? A ještě tak něco dodala, už přesně nevím a já jsem jí jako vysvětlovala Aničko, on tě neslyší, víš, on má takovej jako úplně jako mikro mozaček, možná, že ani jestli vůbec nějaký má a on jako není schopný tě slyšet. Já vždycky takhle něco vysvětluju, říkám si, jestli to není jako moc na ní, ale ona je inteligentní. Takže
vlastně jako představa toho, že mi to evokovalo tu představu, že se zrodím jako do podoby mola nějakého, je opravdu jako pro mě děsivá v tuhle chvíli. Ano. No, ty jsi vlastně podtrhla, že je to dar a zároveň je to i utrpení, teda. A dar je to proto, že to můžeme pochopit v tomhle těle, takže to je super a myslím si, že to je úžasná příležitost pro nás všechny zajímat se o to, jak už dál netrpět, jak se osvobodit z kola utrpení, jak se osvobodit z tohohle kolektivního šílenství. Teď myslím, co se týče covidu a já nevím čeho všeho a válek a brutality a unášení dětí a prostě šílených věcí, které se dneska dějou a lidi jsou naprosto bezohlední a projevují se velmi sobecky. A vlastně zvyšuje se i počet lidí, kteří trpí nějakou psychickou poruchou, protože to šílenství je prostě v podstatě se šíří doslova. Takže znám spoustu lidí, kteří berou léky, protože už nedokážou snést ten jejich stav. Spousta lidí to tají, spousta lidí v podstatě o tom mluví otevřeně, ale je to velký problém naší společnosti a zároveň taky vnímám, že spousta lidí se vnímá nebo vnímá, že jsou tady na to sami, že třeba nemají to ani komu říct nebo s někým třeba mluvit, protože mají třeba strach z toho, co si o nich ti druzí budou myslet, že je označí za blázny a tak podobně. Takže při té příležitosti mě napadlo, jestli s tím, Miruško, souhlasíš, že bychom pozvali všechny ty, kteří by chtěli třeba s námi sdílet nějaký svůj příběh nebo nějaký svůj názor, nebo se prostě s námi chtěli seznámit, zblížit se a spojit, tak určitě budeme moc rádi. A můžete nás najít na www stránkách www.srdce-dharmy.cz. Najdete tam kontakt a budeme rádi, když nás budete kontaktovat s jakýmkoliv podnětem nebo nápadem. Tak jo, já bych teď Mirušku poprosila, jestli teda by si k tomu chtěla něco dodat a že bychom pak dali ještě nějakou písničku. No, nic mě v tuhle chvíli nenapadá. Jenom, jo, chtěla bych ještě říct lidem, že jestli třeba mají strach z toho sdílet něco osobního, tak já jsem taky měla velký strach a kolikrát ještě mám, ale když vlastně projdete tím strachem, tak zjistíte, že se vám nic nestalo, že jste celý, máte pořád dvě ruce, pořád dvě nohy a naopak můžete vnímat, jak se něco ve vás, jak se jak to říct,
Něco se tam pohne, něco se uvolní. Možná něco z vás i spadne, nějaká tíha. A nejste v tom sami, no. Tak já ti moc děkuju, Miruško. Taky děkuju. Tak jo, tak dáme si písničku a po písničce se ještě vrátíme. Zatím ahoj. Ahoj. Tak, vítám vás zpátky po písničce. Vítám tady taky Mirušku Urbanovou. Ahoj, Miruško. Ahoj, Míšo, taky zdravím. Ahoj. Tak, my jsme se bavili v podstatě o tom, že kromě toho, že lidský život a lidské zrození je obrovský dar, ale zároveň trápení. A já bych se tě chtěla, Miruško, zeptat, jestli bys pro posluchače měla nějakou radu nebo třeba pomůcku pro to, pokud se ve svém životě vyskytují v nějaké tíživé situaci, se kterou si třeba neumí poradit, jestli by si mohla sdílet něco, co tobě pomáhá. Děkuju za otázku. Tak mě hodně pomáhá, když třeba cítím nějaké vnitřní napětí nebo jsem třeba jako ve stresu. Tak mi velmi pomáhá se zastavit v tom okamžiku a utišit se a chvilku jako třeba v tom utišení pozorovat jako všechno, co se ve mně vlastně odehrává. Je tam zase ta bdělá pozornost, kdy vlastně já jsem jenom ten pozorovatel a pozoruju ty myšlenky nebo ty pocity, co mám v těle. A vlastně jak se takhle uklidním, tak mi to pomůže získat jako náhled na tu situaci. A zjistím vlastně, že jako se nic neděje tak hrozného. Že je že je to jenom jako ta bouře že bouře zuří jenom na povrchu oceánu a potom v těch hloubkách toho oceánu je klid. A nebo taky ještě mi hodně pomáhá, když to s někým sdílím, nějaký svoje trápení nebo něco, s čím se aktuálně potýkám, tak je dobrý někomu to povědět, někomu třeba zavolat nebo s někým se sejít. A najednou zjistím, že třeba i v tom nejsem sama, že ten člověk, s kterým si o tom povídám, zažívá to podobné nebo to stejné. A že i když v podstatě na všechno jsme tady sami, tak ale i nejsme sami. v tom sdílení právě a v tom sebezdílení. A kolikrát tam třeba mívám nějaké
nějaké jako ozvou se nějaké staré vzorečky a strachy, jakože že nebudu, projeví se ta malost, že jako si říkám, že nebudu nikoho jako otravovat s tím, že ten už jako si tam vytvářím ty domněnky, že třeba ta druhá osoba taky má jako si řeší svoje, jo. Ale jako dobrý je právě, jako když tohle můžu vidět, tak právě jít do toho strachu a zavolat někomu nebo se sejít, no. Protože, jak se říká, teď abych to nějak neskomolila, sdílená starost, nebo je poloviční starost, nebo takhle nějak asi. Ano, ano. No, no, no. A to samé třeba, když naopak zase, když mám z něčeho radost, tak je hezké se s někým podělit a poslat to dál. Je to hezké dělat si radost. Radost, zájem. No. Ještě mi taky hodně pomáhá právě to uvědomění toho, že vlastně všechno je, že všechno je jako dočasné, že i když třeba teď prožívám nějaký smutek nebo se zlobím na někoho, tak vím, že to zase odejde. Je pro mě vidím v tom takovou jako jistotu, že se o to můžu opřít a nemusím se v tu chvíli jako zlobit na sebe, že zrovna tohle cítím a tohle prožívám. A je, vlastně to je zároveň i ta sebeláska, že ne prostě přijímat se vším, co přichází. A jak se vlastně jako v tomhle člověk jako uklidňuje, tak potom ty pocity a ty emoce, které přicházejí, tak je to takové třeba jako intenzivní, ale trvá to jako chviličku. Třeba včera jsem mi přišla myšlenka, že je to tu fakt těžký. Jako v tu chvíli zároveň s tou myšlenkou mi vstoupily do očí slzy, ale trvalo tak ani ne třeba, já nevím, minutu a pak to zase odešlo a já jsem si to prožila a už prostě jsem se dál v tom nějak jako napitvala. Co ještě mi pomáhá? Ještě mi hodně pomáhá setkávat se s lidmi, kteří se dívají na svět podobným nebo stejným způsobem jako já. A
Tak to asi bych to takhle už ukončila. Teď co mi ještě pomáhá. No, já ti každopádně děkuju za tvoje sdílení toho, co ti pomáhá. Taky jsem tam zaslechla Aničku, takže jí moc zdravím. Jo, je tady. A mohla by si ještě sdílet, jestli přímo nějaký směr tě ovlivnil, kde jsi vlastně začala tu cestu toho poznávání sebe sama, té cesty upřímnosti k sobě, tak co tě nejvíce jako zasáhlo a zároveň i změnilo? No, asi úplně prvotní prvotní moje setkání vlastně jako s duchovným bylo že mi můj kamarád vyprávěl o jednom pánovi, který umí zastavit své myšlenky a mě jako já u téhle věty jako jsem se zastavila a říkám si, to bych chtěla taky umět, protože už jako jsem byla sama jako přehlcená s tím hluční mysli a ty myšlenky mě bolely, takže právě díky té bolesti a té připoutanosti, kterou jsem měla k těm myšlenkám, vlastně nevěděla jsem v tu dobu, kdo jsem vůbec, tak jsem chtěla umět zastavit tu mysl. A bylo to právě pán, který se jmenuje Eckhart Tolle, a já jsem se hned vrhla do všech jeho knih. A takže jemu vlastně patří velký dík, že jsem vlastně vůbec jako se začala zajímat, no, o sebe. A moc mu za to děkuju, co dělal a dělá tady pro ostatní. No a zároveň bych se teda na to samé chtěla zeptat tebe, Míšo, jestli by si mohla. No, tak my toho máme společného velmi mnoho. Takže i Eckhartovi a jeho učení s tebou musím souhlasit, že naše zkušenost je obdobná. Já vlastně, když jsem začala pozorovat ty své projevy vůči tomu, že jsem máma, že mám dcery, tak jsem taky zákonitě hledala i cestu z toho ven. A první kniha, kterou jsem četla, byla od Eckharta Tolleho Nová země. A pak jsem měla chvíli pauzu a znovu jsem se vrátila k jeho další knize Moc přítomného okamžiku. A dodnes si vzpomínám, když jsem tuto knihu četla, že na mě měla tak obrovský vliv,
že mě hned vtáhla do té prázdnoty, do té přítomnosti, do toho božství, každý to nazývá trochu jinak, ale já jsem celý týden jsem prožila ve stavu naprosté blaženosti z pohledu buddhismu v nirváně, kdy jsem v ničem neviděla problém, byla jsem plná lásky a v podstatě to byla taková ochutnávka toho, jak je možné žít. Asi po týdnu jsem se z tohoto stavu probrala zpátky do toho nespokojeného stavu mysli, do toho příběhu o mně, o minulosti, o budoucnosti, ale byl to počátek toho, že jsem se o to začala skutečně zajímat, protože jsem najednou měla důkaz, najednou jsem tomu nevěřila, ale bylo to mojí zkušeností, takže jsem začala více studovat jak Eckharta, ale i různé jiné směry a na základě toho jsem vstoupila i do facebookové skupiny Eckhart Tolle, československý fanklub, a v této skupině už jsem narazila na Lumíra Lásku a jeho příspěvky a musím říct, že nejprve ty příspěvky byly v mých očích vlastně velmi radikální ve smyslu, že byly velmi upřímné, ale něco k ním mě přitahovalo a bylo to silnější než moje pochybnosti o tom, o čem to vlastně píše, proč to píše takovýmto způsobem. A od té chvíle jsem si řekla, že to něco, co mě to k tomu táhne, chci následovat. Byla to moje touha po pravdě a od té chvíle vlastně začala jsem rozumět stále více a více těm textům, ale nejenom textům od Lumíra, textům od Buddhy Shakyamuniho, pokud ovšem nějaké texty sám on měl, většinou jsou to jenom slova, které jsou nějakým způsobem přetlumočené jeho žáky. A velmi jsem se ponořila do buddhismu a do tohoto směru. Až později jsem se vrátila zpátky k Ježíši Kristovi, ke křesťanství a k Bibli. Ale zjišťovala jsem, že pokud mám tu hloubku toho poznání, že najednou vnímám tu pravdu v jakémkoliv pramenu, že bez ohledu na to, jestli je tam Bůh Allah, nebo Ježíš Kristus, nebo Buddha Shakyamuni, tak v každém tom projevu jsem vnímala tu hloubku toho sdělení a že vlastně ta forma vypadá jinak, než co je za tou formou. A já jsem to začala vnímat, začala jsem poodhalovat tu pravdu v širším měřítku a to je vlastně ta univerzální pravda, která si myslím, že spojuje bytosti. Naopak dnešní náboženství nebo to, jak jsou různé prameny vykládány nebo předkládány, naopak rozděluje naši společnost do škatulek jako pravoslavní, nebo já to jako neznám, tyhle různé odvětví toho náboženství, ale zkrátka jsou rozdělené do různých sekt, od Svědků Jehovovy až po římskokatolickou církev a ono se to liší pár slovy, ale dle mě je to naprosto zbytečné. Takže
takovou zkušenost mám já. Já s tebou souhlasím, no vlastně spoustu, jak to říct, nějakých těch náboženských doktrín a vlastně toho jako čím se ti lidé prostě řídí, nebo jak to mám říct. No já v tom vidím jako velké, že velké sebepotlačení. Třeba teď mi přišlo na mysl to, že vlastně ty kněží a nebo já nevím, jestli je to tak ještě teď, to zase abych nějak jako nemystifikovala, ale dřív vlastně, že ty kněží a tyhle ty duchovní jako ty faráři a že jako žili prostě v celibátech a myslím, že se ani nesměli nějak jako v některých těch odvětvích náboženských ženit a vlastně odpírali si i ten jako i to spojení s tou ženou a pak vlastně z toho vznikala obrovská jako frustrace a přetlaky a pak to vyústilo jako ve zneužívání třeba jako těch dětí, ale možná k tomu jsem se ani nechtěla dostat. No, jenom jsem tím chtěla v podstatě říct, že to křesťanství, jak ho známe teď, tak jako v průběhu těch dějin ta jeho pravá myšlenka právě, o které si taky Míša mluvila, že jí mají společnou všechna ta náboženství a jedno, jestli je to judaismus nebo hinduismus nebo islám, ale že ta myšlenka hlavní o té pravdě a o té lásce, že tak se vlastně v podstatě jako vytratila u toho křesťanství. Ano. Vnímám, že je to přirozený proces zároveň, protože lidé jsou pod nadvládou své mysli, své představy já, čili z toho zákonitě vzniká i touha pomoci, protože pokud vzniká já, jakožto příčina, vzniká také touha potom něco mít, ať už to já, nebo cokoliv jiného. To znamená, že člověk v tu chvíli se stane žárlivý, závidí, potřebuje prostě si schraňovat pro sebe, protože má strach o svoji budoucnost. V podstatě si jede jenom na tom svém písečku a jsou tam takové mocenské boje a vzniká tam hierarchie, kdy jeden z té společnosti je na vrcholu a ostatní jsou v roli vůči němu pod ním. Nevnímám, že by tam byla nějaká rovnost, nevnímám, že by tam ta rovnost byla nějakým způsobem nabízena. A naopak se velmi často stává, že tahle nadřazená role, tedy domnělá nadřazená role, zneužívá právě ty lidi, co jsou rádoby pod ním. A v
přitom vnímám, že samotný jedinec vlastně tvoří ten celek, ať už je to národ, ať už je to celkově celosvětově lidstvo, nebo ať je to jakákoliv jiná politická skupina, nebo i rodina, že každý ten jednotlivý člen má své místo a nemusí být upozaďován, nebo nemusí mít menší pravomoce nebo svobodu, než ten, kdo si takovým dominantním způsobem prostě v podstatě vymůže tuto roli. To postavení. No. No, a my už se blížíme pomalu ke konci. A já bych se tě ještě chtěla, Miruško, zeptat, jestli by si chtěla na závěr posluchačům něco říct. Já bych ráda ještě na závěr řekla a ukončila bych to tím, čím jsme vlastně začali. A to je, jaké je to být máma. Takže bych ráda vzkázala všem maminkám, nebo i třeba nastávajícím maminkám, že ono není třeba to svoje dítě nějak jako vychovávat, nebo dokonce bych řekla, že není třeba ani číst nějaké knížky o výchově dítěte, ale to je jenom jako můj pohled, samozřejmě, ať si každý zváží u sebe. A pro mě tady je důležité vědět, kdo jsem, a když to víte, tak to dítě to vidí. A ono se vlastně učí tou nápodobou, takže když vidí, jak se nemáte ráda, jak se nenávidíte, tak se od vás naučí, že nebo teda jako bude mu připadat vlastně normální, že se jako někdo nemá rád. A taky vnímám, že je hodně důležité být upřímná k tomu svému dítěti. Protože vím, že spoustu lidí tam má ten je to také vzorec, jakože dítě je něco míň a že je vlastně hloupoučký a že nechápe věci, jako, které teda jako chápou dospělí, ale tak to není. Dítě chápe všechno velice dobře. A když vy máte skutečný zájem mu to vysvětlit a mu to předat, tak ono to pochopí. A ono pak vlastně, když to je možná z nějaké knížky nebo nějaký citát, že vlastně, když vy hezky
Žijete, tak to dítě se jenom přidá. Anička přišla souhlasit. Jo. Anička zdraví také všechny posluchače a Míšu. Ahoj, Aničko. Tak jo, ty jsi to řekla tak krásně, Miruško. Mě to úplně pohladilo. Myslím, že to pohladí každou maminku. A že jí to dodá odvahu a zároveň jí to bude motivovat k tomu, aby přehodnotila svůj vztah sama k sobě, k lidem okolo sebe a také přirozeně i ke svým dětem. Je to moc krásný. Tak. Já ti moc děkuju za tenhle rozhovor. Bylo to velmi obohacující, ráda jsem se s tebou takto sešla. Ráda bych se rozloučila se všemi posluchači a také s tebou. Měj se hezky. Já také moc děkuju. Bylo to krásné, krásně strávený čas a jsem moc ráda, že jsem tu mohla být a povídat si s tebou. Děkuju a zdravím. Tak ahoj. Ahoj.